My jsme měli určitý problémy se sestavou, protože nám vypadli během krátké doby tři hráči, nebyl vykartovaný. Už to byl Petr Janda, byl bojezdaný s Číslama a Honza Blažek taky nemohl hrát. Tak jsme hledali optimální sestavu tak, aby uspěla v tom utkání. A ten začátek byl dost takový rozpačitý. My jsme hráli dost pasivně, spíš jsme jenom odpovídali na ty útočné akce Plzně, kde jsme si kolidovali o góla a tady v tomto případě musím být jenom rádi, že to bylo 1-0, to je ta kritika na těch prvních 20-25 minut, který byly. Naopak mě velice těší, že za stavu 1-0 jsme neskládali zbraně a že jsme se snažili hrát do breakových situací, protože Plzeň těch posledních 12 utkání, posledních třech utkání nastřílela 12 gólů, mi se zdá, jestli se nepletu. Takže už to samo o sobě je obrovská síla. A my jsme dokázali v těch breakových situacích střelit dva góly, které nakonec se ukázaly rozhodující. V tom druhém poločase jsme to říkali hlavně po taktické stránce, kde se mi to nelíbilo. Tak jsme se to vyříkali v kabině a já si myslím, že v druhém poločase opravdu ta defenziva seděla, byla opravdu velice, velice dobrá. To byl ten základ toho úspěchu. I když Plzeňáci hodně, hodně zlobili po standardních situacích, tak taky jsme měli samozřejmě i štěstí, to patří k tomu, jak se to nějak vyzvedávat. Tak opravdu elán, to srdce, který tady je, zafungovalo, ta obrovská vůle to chtít dotáhnout do vítězného konce. Tak nakonec jsme to utkání dotáhli do vítězného konce. Já jsem moc, moc rád, protože kluci šli na dno a nechali tam všechno, takže to mě moc, moc těší. Kamile, mohl bys prosím zhodnotit utkání? Tak vyhrali jsme, takže hodnotení jen tě pozitivně. Určitě ten úvod, ta prvá polhodinka nebyla ideálna našej strany, ale potom jsme se spamětali, dali jsme dva velmi důležité góly a potom už toho supera jsme se snažili nepúšťať do nejakých vyložených šancí. Si myslím, že sa na to celkom darilo. Určite tá Plzeň tlak mala. Oni v tomto sú strašne silní na balónu. Ale hovorím, vyhralo sa, takže nejaké hodnotenia a tvrdenia, či sme hrali dobre alebo zle, to je teraz úplne irrelevantné. Dôležité sú 3 body a to teší. Obe slavistické góly byly hezké, to samé na Slovácku, kde sa to ve vás bere? Tak sa bere, proste už to muselo začať tam padať, pretože vlastne tých prvých 10-9 kolov sme dávali strašne málo gólov. Tak ja som veril, že jedného dňa sa to proste roztrhne a verím, že ešte v tom budeme pokračovať. V závěru měl Plzeň opravdu velký tlak, Slavia go nedostala, mohl bys popsat ten závěr? Tak to je klasický závěr, to prostě něco podobné za Mali s Olomoucem, těž prostě fotbalové mužstvo, které si to vie prihrať, vie ísť do kombinácie, majú typovo rýchly hráčov, majú výborné štandardné situácie, takže oni mali, my sme, musíme vyzdvihnúť prostě všetky naši hráčov, pretože bojovali dokonca a splnili si jednak taktické úlohy a jednak individuálne výkony si myslím, že boli celkom slušné a hovorím, nepustili sme supera v závere do nejakých tých vyložených šancí.